Tak. A... Děláme té značce, potom děláme teprve to jméno. A buď je ta značka dobrá, anebo špatná pro lidi, kteří to vnímají, pro dobré a špatné lidi. Ale nikdy není důležité to jméno, ten název. Fakt se slyšíme. Slyšíme tě, Petře, můžeš pokračovat. Ale fakt jsem si uvědomil, že vlastně zatím je vždycky někdo a záleží, jak se uvede. Jako, a vlastně v tom životě se to může i hodně ještě měnit a mezi různýma lidma. Ale ta značka, tu dostaneme, jak se narodíme. Prostě, když jsem viděl kartu zpráva o narození dítěte tam a pak je tam vlastně úmrtní list, takové dvě karty. A mezi tím vlastně je ta značka a pak už není nic. Vlastně, tak to jsem si uvědomoval už tenkrát na té základní škole, když jsem tu svou značku viděl. A tenkrát jsem ale za ní nebyl moc pyšný, spíš jsem, nebylo to pro mě hezký nápis, když to bylo vždycky v tom negativním vlastně. A teďka, když vidím nápis jako Petr Tichý, když máme stránky a tak dále, tak říkám, pěkné, už mi to jako nevadí. Ale tenkrát jsem cítil nedobrý pocit, když jsem viděl tu značku Petr Tichý napsanou. A dneska už jako mi to nevadí. A dneska už je to aj takové, jako přichází mi, že už je to pěkné docela. Takže když to tak bude pokračovat, tak to bude fajn. Tak to je všechno, co jsem mám. Možná nějaký ještě jedlo třeba, jo, když napravdu. Jo, ještě něco opráně teda. To důležité, vlastně jsi řekla hodně, takže teď už opráně. To důležité jsem vám řekl, tak teďka tak okrajově. Rozhodl jsem se přejít na pránu 7. prosince 2015 a ono se to povedlo. Tenkrát jsem z toho až tak šťastný nebyl, protože to bylo takové rozhodnutí spontánní a neprozřetelné. Bylo to před Vánoci a já jsem miloval Vánoce a prožrat se jima až vlastně do nového roku. A najednou jsem si uvědomil po pár dnech vlastně, že teďka toho nebude, že tyhle Vánoce budou jiné. A jak jsem chodil tím vánočním trhem a tam se všechno peklo, smažilo a vonilo. A já jsem si říkal, ty budu, ale já už to nebudu mít, proč jsem si to neřekl až po Vánoci, ale v té chvíli jsem si to neuvědomil. Že vlastně je to zodpovědnost říct si tak od teďka. Že vlastně to bylo tak spontánní, že jsem všechno zazdíl, všechny ty krásné věci v tom životě, které jsem doposud znal, tak jsem úplně odhodil a najednou mi to trochu, musím říct, že té první Vánoce mi to bylo fakt líto, když jsem chodil kolem těch dobrot. A ty další už je to potom lepší a lepší, takže taky to je jakože v dobrém, že dneska už mi to líto není a dneska už se tím jenom kochám a říkám si, pro někoho to ještě je to stěžení v tom životě. A tak nějak s tím souhlasím a vím, čím jsem prošel já, ale kdybyste se lidi rozhodovali někdy přejít na pránu... Petr bude mluvit dlouho. Ne, jak mě zastavíte, tak já to předám, mě už stejně bolí rameno. Ale kdybyste se chtěli někdy jako fakt jako zamyslet nad tím, jak to nejlíp udělat, tak určitě ne před Vánocama, to fakt není úplně nejlepší. To fakt trochu přijde líto. A potom jsem si říkal, když já bych si to naplánoval, tak v létě, u moře, v teple, v nějakém dostatku. Člověk, kdyby si to plánoval, tak prostě udělá tolik podmínek, že pak nakonec to ani nepřijde, protože pořád to bude ještě posouvat. Ještě tohle, ještě do studiu, ještě dostavím tohle, přikoupím tohle a pořád tu budoucnost vlastně táhne před sebou a pořád ještě není ten pravý okamžik. A to není ono. A pořád se člověk jako vystresuje, ještě tohle a čím dál to odkládá a dává tomu ty podmínky, tak tím méně to potom funguje. Takže máme zkušenosti, že nejlepší je, když člověk prostě spontánně se rozhodne, bez přemýšlení, bez mysli, bez toho, jak to bude, co bude, jak to bude probíhat, od kterého datumu má nástup. Ne, prostě teď, hned, tady a teď se člověk rozhodne. To přijde v jednom okamžiku, v jedné sekundě a to je přesně to ono, to správné rozhodnutí. Žádné přípravy a všechno. A potom je zajímavé, že když člověk se rozhodne, tak potom třeba jet na kurz nebo sám, nebo jakkoliv, tak ty okolnosti potom, které musí řešit, ať je to práce, děti, majetek, prostě volno a tak dále, hlídání psa, dětí a všeho možného, babiček, tak normálně všechno se to najednou začne dít a ten vesmír to začne tak dělat, že všechno vychází. Najednou žena, která říká, manžel by mě nepustil, on by ze mě nezvládl ani dva dny, tak říká, manžel říká, jedna týden, já to tady zvládnu. Tak jo, a takhle se to všechno uvolňuje a ten člověk začne být svobodný. A začne se to všechno dít tak, jak je to možné, aby ten člověk mohl přijet, nebo aby mohl to zkusit, nebo cokoliv. Takže jak se člověk rozhodne, tak ten vesmír všechno okolo už vlastně
tomu přidává, jo? Že už je to jednoduché potom. Ale jak si člověk říká, ještě musím tohle, ještě musím tohle, ještě musím. A tak nás to učí celý život, že pořád si říkáme ještě něco a ten život si furt táháme do budoucnosti, začneme žít až někdy. A tu budoucnost furt táháme před sebou, ona nikdy nepřijde a pak už je konec. Takže když se chce někdo fakt jako o čemkoliv nebo cokoliv dosáhnout, dodělat, začít, tak bez přemýšlení, tady a teď a pak teprve si ty okolnosti všechny můžou zařizovat a vždycky to jde. A pak jsou lidi, a to víme přesně, kteří ještě nejsou připraveni, kteří volají a říkají, proč to nejde, že se jim pokazilo auto, že to je moc daleko od jejich domova, že ještě musí tamhleto a tamhleto, tak víme, že to ještě není ono. Včera nám psal, někdo nám psal, že nemůže sem přijet, protože už v kempu není místo. A já mu ani nebudu psát, že jsou prostory přilehlé, které se dají obývat a tak dále a tak dále. To ten člověk musí jako vidět, a jestli to neví, tak to prostě je jenom výmluva. Mockrát je to jenom výmluva, že to ještě nejde. Ale ono to vždycky jde, jenom se pro to musí víc a víc udělat. Tak asi zatím všechno. Chceš to? Funguje to? Ano. Super. Tak, moje jméno je Ivana Dolinská a s Petrom robíme spoločne transformačné pobyty s prechodom na pránu, ako sa to oficiálne nazýva, ale my tie pojmy veľmi nemusíme. Takže veľmi často sme sa hrali aj s tými názvami našich pobytov, lebo často nám prichádzalo slova ako božský zdroj, živá životná energia, prechodná voľná energie. Takže prána takisto je iba ukazovateľ, ktorý vlastne ukazuje smer k tomu, čo je väčšie ako my. A to sú slova, ktoré mi vlastne chodili od prvého dňa, čo sme sa s Peťom stretli, že je to väčšie ako my a ten proces vlastne odtedy máme spoločný. Odkedy sme sa stretli s Petrom minulý rok, bolo to skoro pred rokom. A predtým som ja vlastne energeticky a mentálne liečila asi už 12 rokov, som pracovala s ľuďmi. Najprv individuálne som robila terapie a fungovali mi veľmi rýchlo liečenia zdravotných, psychických, emocionálnych, vzťahových záležitostí. Takže asi 5 rokov som mala silnú jaskyňu, kde som vlastne liečila, takto pracovala s ľuďmi. A potom ma to hodilo skôr do skupinových aktivít a robila som hlavne transformačné pobyty pre ženy. A neskôr som pracovala aj pre firmy, takže som školila korporáty emočný mentálny tréning. To je tak niečo možno z môjho denníčku histórie, ale poviem vám, že vlastne teraz mi to celé pripadá ako úplne iný život, lebo to, čo sa vlastne zmenilo za posledný rok, keď sme s Petrom naskočili na tú spoločnú vlnu, tak tá naša energetika a celkovo tie zázraky, čo sa nám dejú, je ako keby proste sa nám ten život nie z 10, ale zo 100 násobnil aj energeticky, aj celkovo vnímanie všetkého. Proste zvýšenie úrovne vedomia zasiahne vlastne všetky oblasti nášho života. A my to vlastne s Petrom zažívame každý deň a tým, že máme veľmi často pobyty s ľuďmi, to teraz sme to mali skoro každý druhý týždeň, takže máme celý rok týždeň pobyt, týždeň voľno, iba Vianoce sme mali 3 týždne dovolenku. A bolo to, a je to najkrajšie obdobie môjho života, lebo tie energie a vnímanie sa každým dňom, týždňom zvyšuje. Takže je to nekonečná cesta a veľakrát mi aj prišlo, že kto sa dostane do kontaktu s touto energiou, vzostupu alebo zlatého veku, akokoľvek to nazveme, týchto voľných energií, ktoré sú prístupné všetkým nám, ktorí sme pripravení a naladení, tak je to nekonečný vývoj. A prechod na pránu je iba začiatok. Absolútny začiatok. A my stále vnímame, že my sme ešte iba na začiatku. Takže stále sa máme na čo tešiť a ten každý nový deň nás prekvapuje ďalšími úrovňami vnímania, ktoré k nám prichádzajú. A vnímame to aj z tých našich spätných väzieb a ľudí, s ktorými sa stretávame, aké krásne posuny a hlavne rýchle. No, ako otázka je, čo je to rýchlo. Ako vnímame čas. Lebo človek sa dokáže uzdraviť za deň, za tri, za týždeň,
a možno to je pre niekoho ešte stále pomaly a niekto možno sa neuzdraví ani za rok. Takže táto energia pracuje s nami, pracuje vlastne s celým našim polom a s ľuďmi, s ktorými sa stretávame a ktorí sú pripravení, naladení. A je to najkrajšia cesta, na ktorú sme sa mohli vydať, takže to je tak skrátke asi o mne. Pardon, stojím sa na kanálu. Stojím ti na vedení. Já vás tady všechny také moc vítám. Moje jméno je Eva Hajduková. A já jsem to teď musela počítat. Je to teď asi 5 let, kdy jsem přešla na pranickou výživu. Já jsem teda byla na kurzu Henriho Monforta, Francouze, který tenkrát dělal v České republice přechody 21 denní. A tam se mi vlastně, dá se říct, podařilo celkem přirozeným způsobem doladit svoje tělo a energetický systém tak, abych přestala potřebovat fyzickou stravu k tomu, abych byla vyživována. A celý ten čas, vlastně těch 5 let, jsou různá taková období, kdy člověk třeba zažívá nějaké situace, které třeba nejsou úplně příjemné, ale tak nějak cítím, že celkově se dostává možná více do nějakého jakoby nadhledu a hlavně, že to tělo funguje vlastně tak, jak má, i bez toho jídla, anebo třeba úplně s malým množstvím jídla. A já se přiznám, v poslední době jakoby ten přechod na pránu vnímám tak, že to není úplně takové to gro, jako přestat jíst úplně, a protože to může zase znamenat, že vytváříme nějaký tlak pro to tělo, které třeba na to ještě není připravené. Takže klidně je dobré začít s tím, že opravdu se začneme uvědomovat, co jíme, co dáváme do toho těla a jakým způsobem se cítíme hlavně po tom jídle. No? Protože to si myslím, že je pro většinu lidí, ne každému se podaří přejít na pránu, ale už jenom třeba v rámci nějakých těch pokusů už můžeme zavnímat tohle, jestli opravdu jíme to, co to tělo naše potřebuje, každý to máme trošku jinak. A takový ten ukazatel je, že nám ta energie vlastně zůstává stejná, že nám neklesá, naopak třeba vzroste po nějakém třeba malém jídle, tam víme, že je to tím pádem v pořádku pro nás. Tak už jenom tohle je asi docela důležité. A to jídlo je zase jenom taková jako malá prostě částečka z toho celého. Vlastně tím jídlem můžeme samozřejmě začít, ale pak jsou další věci, jako jsou naše emoce, jako je naše vlastně prožívání těch běžných situací, které jsou, bývají poměrně dost náročné. A to jídlo nebo nejezení nám může samozřejmě pomoct, ale důležité je také vlastně hodně zavnímat to svoje tělo, co s námi dělají různé situace, jak se v tom cítíme, jestli jsme schopni nějakého nadhledu nebo nějakého osvobození se od toho našeho já, které je pro nás strašně důležité v některém třeba životním období. No, takže my jsme třeba tady s mým partnerem Robertem Chlebíkem začali dělat takové týdenní pobyty. Je to pro kohokoliv, není to jenom pro lidi, kteří chtějí přejít na pránu, ale právě je to o tom, že tam hodně pracujeme s tím fyzickým tělem a s tou naší takzvanou osobností, kterou jsme si tady vytvořili, a zkoušíme právě ten nadhled, abychom se z toho života, který není třeba někdy úplně lehký, nezbláznili. A máme tam spoustu právě třeba dechových technik, takže to je taky třeba věc, která je poměrně dost důležitá v tom vnímání toho našeho tělička. No a já tady jenom už tak asi zmíním, jenom že odpoledne tady třeba budu mít ukázku Jacobsonovy svalové progresivní relaxace, kdybyste si někdo chtěli zúčastnit. Je to vlastně jenom takové to navnímání rozdílu mezi maximálním napětím těla a maximálním uvolněním. Je to velmi fajn, dá se to cvičit kdykoliv, kdekoliv. A je to taková super metoda, která vám taky může hodně pomoct. A samozřejmě tady vedle dalších workshopů mých kolegů úžasných. Takže samozřejmě můžete se přijít podívat.
No a jinak asi všechno o mně. Já se jmenuji Honza, Jan Skála, z Pasty, Nužamberka, východní Čechy. Takhle? Aha. Jo, tak znova. Honza, no, to není podstatný. A já jsem zkoušel na Prádu přejít už asi před 4 lety, ale jak říká Peťa, prostě tak jsem ji držel, až jsem ji neudržel, takže to skončilo špatně. Ale ne jako špatně v tom smyslu, jako tragicky. Hubnul jsem asi na 55 kg a prostě jsem to ukončil. A když jsem se dozvěděl, že Peťa dělá letos v únoru v Bystřičce přechod, tak jsem zajásal, účastnil jsem se, takže jsem vlastně takový pránický mimino, 4měsíční zhruba. A jako bylo to super, ty energie tam byly tak nádherný, já jsem seděl první den vedle Peťi a prostě jsem cítil úplnou elektřinu v ruce, prostě nezapomenutelné zážitky v rychlosti. Když jsem přijel domů a vzal jsem za klipu toho baráku, který jsem postavil, tak se mě promítlo před očima takový jako graf, který padá dolů, jo? Že ta energie, jak jsem chytil za tu kliku, tak jsem cítil tu energii, jak letí dolů, úplně neskutečně. No ale nic, tak prostě každý ráno vstávám, zacvičím si Pangu Shengong a až třeba po měsíci a půl jsem teprve pomaličku začínal cítit nějaké brnění v rukách nebo něco podobného. A co mě pronásleduje, jsou chutě, ale úplně ukrutně. Já mám třeba chuť na sladky, jak si koupím 2 větrníky a prostě já je zežeru. Já nejsem schopen je vyplivnout, já je prostě musím spolknout. Jo? Na velkou chodím jednou za 7 až 10 dní. No a to je asi tak prostě všechno. Děkuju vám všem. Ježíš, a mám trochu jiný průběh. A rána mnou prochází pořád. Já vlastně brním neustále. Můžu ji předávat, protože já jsem vlastně podtokáč a můžu léčit rukama. Na přechodu jsem poznal spoustu báječných lidí, moji novou družku. A musím říct, že to je báječný. Pro mě prána není o nejezení. Prostě nemusím jíst. Když mám chuť na něco, tak si to dám. Není to pořád. A hlavně je to o lásce, o přijímání Boha a o tomhle jsem všem. Děkuju. Děkuji, já jsem Jirka, pocházím ze Zlína jako Petr, trošku se známe od vidění. Jsem na takzvané pažravej práně, žeru, co to dá, prostě doplný. Večer 4 čokolády není problém. Ale proč jsem tady? Jsem tady se ženou, s snoubenkou Dominikou, s naším Jurajkem. A co se mě na tom líbí, je prostě ta svoboda. Mě říkají profesionálně užívat života a já si za tím stojím. A tohle je něco moc lákavého. Něco prostě dovolit si něco. Já neříkám, že nebudu jíst, já se fakt najím, ale něco prostě. Prostě ta svoboda, to je to asi to hlavní slovo. A to definuje mě a definuje to i vás všechny. A jinak jsem teda teďka asi 3. den zkouším jíst jenom ráno a na oběd. Je to docela masakr, není to prdel. Fuj. No a těšíme se a to je asi všechno. Děkuji. No tak řekni, tak říkej rovnou. Počkáme na našeho miláčka. On mě ještě nezná, já jeho, jo. Aby nám nepřijel kabel, to by nám stalo na vedení. No. A mezi tím jenom chci říct, máme další. Jmenuji se Duha. A všichni myslíme, že jsme přešli na pránu a odteď ji máme, ale my ji máme celý život. Celý život skrze nás ta prána proudí, ta láska. Když jsme malí děti, tak
rodí nejvíc. A vlastně jde jenom o to nebránit tý práň a tý láska, aby skrze nás proudila. Takže všechno je láska. Jídlo je láska. My jsme láska. A to je nejvíc. Děkuju. Dopoledne, všechny zdravím. Jmenuji se Mirek Novák, teda Bohumír Novák. Táta byl Bohumír, máma Drahomíra. Před 14 dny jsem dovršil 1,60. Na bránu jsem přešel 4. října 2020. Samovolně, sám, přišlo mi to z hůry prostě po nějaké soutěži, protože dělám 20 let amatérsky animovaný film, loutkovou animaci, vyrábím si sám loutky, dělám animovaný film. A na té jedné soutěži mi to prostě najednou z hůry přišlo, že bych měl, když jsem měl vlakem domů z té soutěže, tak mi to přišlo tak nějak jaksi. A to jsme ještě ten večer předtím jeli s manželkou na houby, na Spělkov, a já mám svýho anděla strážního, což jsem tehdy ještě nevěděl, dravýho ptáka. A když jsme jeli na ty houby, tak u lesa, na kraji lesa, než jsme tam dojeli, seděl dravý pták přímo na stromě, přímo proti autu a díval se na mě. Tak jsem si říkal, to je ten správný okamžik, ten mi to potvrdil, že do toho můžu jít. Takže jsem na to najel sám, bez pomoci kohokoliv. Samozřejmě měl jsem nastudovanou Jasmohín, všechny tyhle ty krásné lidičky jsem měl nastudovaný na internetu, na YouTube. Henryho Montforta samozřejmě taky, jeho besedy. A to pravda je to, že když člověk se do něčeho pustí spontánně, takže ta horní, ta ruka podaná, ta tam je, protože já jsem našel, naběhl na tu variantu toho Henryho Montforta, to znamená bez pomoci nějakého asistenta a samovolně, a on tam popisuje, že nepití tekutin, když se člověk vlastně má detoxikovat, že není až úplně to nejlepší, takže já jsem pil tekutiny výrazně. Ten druhý týden, když jsem na to nastupoval, protože jsem klinický mikrobiolog, pracuji na laboratořích, jak já říkám, jsem doktor laboratorní krysa celý život, tak obrovská žízeň, já jsem pil litry a litry vody každý den. A pak tam je doporučováno ten třetí týden, když na to člověk nachází, pít třeba jablečný džusy. Co čert nechtěl, v neděli před začátkem toho třetího týdne přišla sousedka a donesla nám demijohn čerstvě vyrobený jablečný šťávy. Čili ta podaná ruka, to už bylo naplánované, to šlo prostě, jak jsem do toho samovolně šel. Samozřejmě potom nastalo období, kdy já jsem najednou nevěděl, co s tím, protože jsem cítil ten 21. den, jsem na zahradě přeházel 3 komposty a já měl večer energie na rozdávání. Říkám, tak to je ono, to jsem na té práně pravděpodobně. Jo. A pak přišly ty obrovské chutě. Prostě já jsem ulizoval hořčici z lednice a všechno možné. A je to prostě cesta určitá. Když člověk na tu pránu najede, tak najednou potom začíná zkoušet. Prostě pak jsem začal mít chutě třeba, tak jsem pil kefírový mlíko. Zase jsem se, protože já jdu do všeho vždycky naplno, úplně natvrdo. Já jsem mimochodem léčený alkoholik, já jsem před 22 lety byl v Brně v Černovicích 13 dní na léčení a dělal jsem to, i když je to negativní věc, já jsem ji dělal spontánně a naplno, i ten chlast, jo. Takže jsem si prošel epileptickým alkoholickým záchvatem, kdy mě u nemocnice, kde jsem pracoval v té době, mě resuscitovali, skončil jsem na jednotce intenzivní péče a přesto jsem potom podepsal revers a chlastat jsem nepřestal. Pak je teda paní doktorka, moje psychiatrička, když jsem na kontrolu přijel s 3 promilema alkoholu autem, tak říká, pane kolego, ne, to byste se zabil. A ze dne na den mě poslala do těch Černovic, do toho Brna, a tam ještě nám říkali, že antabus se nedá přepít, jo. A co bych to byl teda za profesionála chlastacího, kdybych to aspoň neskusil, takže jsem na vycházce přepil antabus. Nic to se mnou neudělalo, akorát trošku návaly horka. Říkám, tak, dobře, a tím končím s alkoholem. Takže jsem skončil v léčebně, dcera 7letá, tedy říkám, nemůžu holce zkazit život, táta alkoholik, doktor ve špitále, známý tam v celém okolí. No a to byl konec alkoholismu.
před 5 lety, protože jsem potom z nemocnice musel odejít, když jsem tam byl dvojprimář, tak jsem musel odejít, protože tam byli aktivnější s EGEM, kteří prostě mě z těch vedoucích funkcí vytlačili v podstatě. Takže jsem založil laboratoř mikrobiologickou na Mostišti u Velkého Meziříčí, ale nebyl jsem majitel, já jsem byl vždycky jenom zaměstnanec. A tam potom ke mně přišel jeden kolega, taky psychopatická osobnost, a dotlačil mě až k vyhoření, úplnému vyhoření. Takže já jsem před 5 lety totálně vyhořel. Já jsem jel do práce a u benzínky, kousek od Velkého Meziříčí, jsem najednou otočil auto a jel jsem dom, šel jsem k praktickému lékaři a prostě totál, úplně hotovo. No a v té době, když jsem byl doma teda dlouhodobě, tak jsem si říkal, na mikračku se nevrátím. Už tak co dál? Celý život se zabývám zdravou stravou, byl jsem makrobiotik, 15 let vegetarián, pak jsem byl zase všežravec, úplně všechno jsem zežral, na co se dalo. Jako vegetarián jsem šíleným způsobem ujížděl na sladkým, takže jsem vážil metrák. Jo? A během té prány a potom během toho roku jsem schodil, teď mám teda 63 kg, 373 cm, takže jsem zjistil, že i v tom věku mám absolutně normu. Protože jsem doktor, tak to všechno si ještě zdůvodňuji vědecky. Tak to ale to je na dlouhý povídání, takže já toho nechám, to si popovídáme až tohle. Takže jsem na práně rok a půl zhruba, ujídám, protože se tam objevily problémy se zácpou, se stolicí, s vyprazňováním. A já to nemám s kým konzultovat, takže vždycky jdu metodou pokusu omylu. Takže jsem nakonec, protože jsem si mezi tím, jak jsem byl v té neschopnosti, vystudoval ještě čínskou medicínu v Praze, takže v současnosti jsem 3 roky praktik tradiční čínské medicíny tam u nás v Novém Městě. Dělám fytoterapii speciálně, protože píchat jehličky do někoho, já nemám rád kontaktní medicínu. Totiž jako do sebe si nechám píchnout cokoliv, ale do druhého. Takže akupunkturu nedělám, dělám ušní akupunkturu, takovou ty dlouhodobý ty magnetky. Baňkování, boxování, tejpování, všechny tyhle ty záležitosti dělám, ale gro je taková ta fytoterapie a dělám ji stylem bylinky. A rozhodl jsem se, že to pro ty lidi budu dělat tím stylem, že budu používat originální bylinní směsi, to znamená tabletky nebo čaje, které už jsou vyrobeny originálně. Můj vzor velký pan doktor Hoffman z Českých Budějovic, tradiční čínská medicína, i když ta škola je trošku na jiném konceptu, ale to nevadí. A protože český člověk je zvyklý polikat nějaký tabletky a nějaký takovýhle věci, tak jsem přešel na tuhle tu formu, že prostě se u mě obejde a může si polikat ty tabletky, ale už ty lidi navádím na to, aby spolíhali na sebe, na to svoje podvědomí a aby ty bylinky a to, co já jim dávám fyzicky, brali jenom jako perličku, jako odpichovou záležitost a že žádný doktor na světě je nevyléčí. Oni sami musí do sebe odpustit sobě, odpustit druhým a pak tam nastává to uzdravování. Ty bylinky jsou jenom taková berlička a ukazatel, jakým směrem se dá jít. A že se dá vyléčit skoro všechno z těch psychosomatických chorob je fakt. Mý mámě je 85, před 3 rokama už nebyla schopná chodit, na záda měla neuropatii. Za 3 roky jsme stáhli inzulín, na kterým je 40 let, jsme stáhli ze 14 jednotek na 8 jednotek. Chodí normálně, záda jí skoro přestali bolet, neuropatie jsme zastavili, všechno se posouvá. Začal jsem jí učit pozitivní afirmace, dal jsem jí několik knížek, když je doma v důchodu. A postupuje prostě zdravotní stav její. A ještě kdyby tam u ní nebyl aspoň takový ten malinký strach, tak už by na tom inzulínu být dneska nemusel. A já to vím. Byl zavolaný tím Brnem, jsem z Brna. Já vlastně nemám moc co říct, jo, jenom byli jsme na přechodu v půlce dubna, bylo to moc příjemný, víceméně to ve mně jenom prodloužilo nějaké moje, nebo syntezivnilo nějaké moje dlouhodobé touhy, které se vůbec teda netýkaly prány a nejezení. Takže já o tom vlastně jsem skoro nic nevěděl, ale je to jedno. Každopádně nějak to, jestli to nějak jako zvládám nebo ne, to není tak důležité. Nějak to zvládám, protože jinak bych už
jinak bych už tady ležel na zemi, ale to, co ten přínos, který tam pro mě byl, nebo je, asi zásadní, tak je, že to vypadlo, to slovíčko svoboda, že jsem ještě zase úplně v jiném levelu jako ztratil zábrany, nebo strachy z kontaktu a strachy z toho, co bude jak braný. Ne, že bych na tom nepracoval už dlouho, jako jo, ale tohle je, řekl bych, pro mě takový kvantový skok. Jo, že si tady prostě před vás vlezu a jim je to úplně jedno. A vlastně jediný, o co mě jde, je zazdílet nějaký hezký pocit. A to je celý. Jo, takže mě vlastně nic jiného nezajímá a když mě to občas nejde, tak použiju svou zbraň, kterou jsem našel, a to je soucit. Sám se stepu, takže to je celý. Takže je jenom vlastně tak jako sranda, že jo, čurina. Já teda, ne, že bych se hlásil tomu, že se na to těším, ale převzal jsem to na chvilku. Vyprazňujeme se. Taky se vyprazňujeme, taky máme těla, taky nám všechno vlastně zůstává. Ale člověk si v tom fakt musí najít režim a všechno jde postupně. Jo? A v začátku jsem si říkal, dobře, tak ty lidi nejí dlouho, měsíce, roky, pak to musí být problém. Tak jsem vlastně obden tenkrát uváděl ty arašidy nebo tyčinky a to tělo si na to fakt zvyklo. A srovnalo se s tím a srovnalo se úplně všechno. A potom jsem měl největší strach z toho, když přestanu jíst v opravdu třeba na 3 měsíce, to bylo nejdelší doba, kdy jsem fakt nedal nic, abych si sám sobě dokázal, že fakt jsem na práně a že jsem přežil svou vlastní smrt. Tak jsem se bál, co to udělá, až zase něco ochutnám, protože když jsem býval na půstu, musely být návratovky, muselo to být všechno pomalinku zpátky, aby to tělo si na to zase vlastně zvykalo. Ale pak od Monforta jsem se dověděl od ostatních praníků, že díky tomu, že vlastně vzniká v krku sladká tekutina, soma nebo mudra, nebo se tomu dá říkat ještě různě, tak ona vlastně dělá to, že ten trávicí trakt je pořád v nějakém minimu, se musí projevovat, musí pracovat. No, takže i když úplně v minimálním, tak pracuje. Takže jsem přestal mít ten strach po těch 3 měsících, když jsem si něco dal a dával jsem si, takže vlastně se něco s tělem bude dít, protože když jsem četl příběhy z koncentračních táborů a z velkého nedostatku, kdy ti lidi se potom znovu najedli, tak vlastně umírali v přečích. Takže to je ten rozdíl mezi praníkem a mezi člověkem, který má nedostatek. Je vlastně, pokud je člověk v té božské energii, tak mu ta božská energie proudí a celé tělo se mu dává dokupy a je funkční, i když na minimum některé věci, které nepoužívá. Tak potom akorát ještě s tím souvisí kousací svaly, protože opravdu každý sval, který se nepoužívá, tak ochabne. Takže pokud někdo měl třeba podezření, že praník se vydává za člověka, který nemusí jíst a pak zaběhne po týdnu někde do hospody a zkouše tam nějaký smažák, tak to není už možné, protože ty svaly už to nedokážou. No, oni opravdu ochabnou. Takže člověk, který je na téhle úžasné energii, tak nemůže ani jakoby podvádět, pokud na ní opravdu je, protože to už nejde. To se tak všechno změní, že už si nepochutná a já jsem když si něco kousal delší dobu a prostě to už tak bolí a jsou takové křeče, že už ten přínos je minimálně oproti té bolesti a tomu, co ho trápí potom. Takže nejlepší je fakt už se k tomu jinak postavit. A to už vlastně člověka ta energie obrovsky změní celého, takže tam už ani není možnost nějakého návratu. Už to je vlastně jednosměrný výstek. No, pokud už člověk tu energii jednou zažije, tak už vůbec ten postoj k tomu jídlu a k tomu všemu je celoživotně jiný. Už se to nevrátí zpátky. Už to nikdy nebude jako dřív. A i po několika denním kurzu, kdy tu práno zažije, po hodině, kdy ho zažije s náma v pěskyni třeba lidi nějací, no kdekoliv i sám, tak už to nikdy není jako dřív. No, ale opravdu ještě, ať se vrátím teda k tomu vyprazňování, k tomu trávení, nejlepší je opravdu postupný proces a poslouchat to svoje tělo, protože každý jsme jiný a každý máme ten svůj příběh tak jinak.
ale fakt to jídlo není žádný problém, jenom prostě já už ho ovládám, já tomu vládnu a já rozhoduju. A to je důležité. A to je ta největší svoboda. Ano. Je to tak a fakt je to důležité si vědomit, že každý z nás má úplně individuální příběh, individuální tělo a individuálně s ním ta energie pracuje, takže základem je absolutně se neporovnávat a nehodnotit. A my to tak radi hovoríme aj na pobytoch, že to myslenie, to hodnotenie, tá analytická myseľ nám vážne hneď po trávení odoberá neuveriteľne veľa tej našej životnej energie. Takže vážne je najlepšie v tom plynúť, jednoducho cítiť. Náš rozhodovací systém funguje na preciťovaní, už nie na rozmýšľaní, hodnotení a analytických nejakých záležitostiach. A vieme, že vlastne tú riadiacu funkciu našich životov preberá tá najvyššia, najčistejšia energia zdroja, ktorá cez nás tečie a máme jasné pokyny, čo, kedy, ako robiť, keď jej v tom nebránime. A dá nám vždy všetko, čo potrebujeme, vždy máme všetko všade, čo potrebujeme. A jediné, čo v našich životoch môže pociťovať nedostatok, je už iba naše ego, osobnosť alebo ten komunikátor tej racionálnej analytickej mysle, ktorá ešte občas vypláva, ktorá je úžasný nástroj, keď ju používame vedomo, ale jednoducho v našich životoch už to nemá tú riadiacu funkciu. To, čo najviac dokáže stiahnuť tú energiu dole po prechodoch, po tom, čo človek zažije tú energiu prány, sú hlavne tieto staré programy. Deštruktívne programy v mysli, v tele, v bunkách a zároveň deštruktívne, negatívne emócie s tým spojené. Toto považujeme za najväčší odber energie, ktorý dokáže blokovať celý proces a preto aj to hodnotenie, porovnávanie a strachy o to, ako toto telo zvládne, sú veľkým odberom. A je to fakt veľmi dôležitá vec sa nebáť. A nie je to jednoduché, lebo proste to je to najťažšie. Ale je to ten hlavný vlastne proces, keď sa človek nebojí, tak potom začne letieť. Takže o tom to celé je. Preto to porovnávanie sa s tým, ako kto má aký prechod, aký proces prechodu na pránu, áno, sú tam určité záležitosti, ktoré môžu byť podobné, ale nemalo by to byť ako striktné, že takto to musí byť. Takže môžeme každý pozdieľať vlastné skúsenosti, ale nemalo by z toho byť, že aha, ja to tak nemám, tak ja teda asi nie som, som na práne. Nám volajú ľudia, alebo píšu, že no ja už nie som na práne, že ja som to porušila. No, a že ja som zjedla celý ananás a neviem, čo ešte proste a potom čokoládu je, že no tak to si teda tak to už fakt ako, že toto, jak si mohla spraviť po dvoch týždňoch. A tí ľudia proste nechápu tú silu tej energie, ktorú proste žiadna čokoláda ani na nás neporuší. Ale to, čo to môže, vážne tie frekvencie stiahnuť dole, sú presne tieto strachy a pochybnosti. Strachy, pochybnosti, závislosti, nenávisť, hnev, chamtivosť, žiarlivosť, vina, hanba. Toto sú tie veci, ktoré sťahujú energiu a toto sú tie témy, ktoré môžu byť príčinou, prečo človek má pocit, že už nie je vyživovaný. Nemôže za to tá čokoládka. Hej. Takže tá čokoládka má o mnoho vyššiu energiu ako ten strach. Takže to je tá hlavná vec, na ktorú sa zameriavame a je to jedna z najdôležitejších tém, ktorú čistíme aj na našich prechodoch. A prichádzajú nám neuveriteľné vedenia, ako to skupinovo ide veľmi rýchlo preč a nielen skupinovo, pomoc tu máme všade každý z nás. Takže je dobre sa iba zamerať na túto tému a skôr pracovať s ňou, lebo to telo si vždy poradí. My sa nepletieme telu do záležitosti tela. Naše telo je mudrejšie jeho procesu ako naša hlava. Takže záležitosti tela prenechávame telu, a my sme vedení tým preciťovaním a tou intuíciou a tým, čo je väčšie ako my. A to stačí. No.
veľa ľudí, hlavne tí, ktorí prvý raz sa stretnú s témou prány, tak určite vy ste máte skúsenosti, niekto poviete, alebo prvý raz, keď ste počuli o práne, tak čo ste si mysleli, že čo to je? A to je presne tá väčšinová, väčšinové nastavenie tej spoločnosti, že možno už cítia alebo počuli niečo o práne, o pránickej výžive, ale každý má o tom vlastne iné poňatie, hej? Každý si myslí, že je to možno niečo iné a najčastejšie je to vnímané, že prána rovná sa nejedenie. Neviem, či s tým máte podobné skúsenosti, ale väčšina tej spoločnosti to takto má. No a cítime, že aj našou úlohou je vlastne osvetľovať tie témy z toho bežného života s pránou. Aj každého z vás, ktorý vlastne už je na práne alebo pracuje s ňou. A my si teda nechávame to slovičko prána, lebo to je to z tej spoločnosti najviac vnímané, že to je tá energia, ktorá dokáže vykonávať také zázraky, že z následkov, jeden z mnohých následkov, ktorý sa udeje, keď s ňou človek začne pracovať, alebo keď tá energia začne pracovať s nami, je aj to, že nepotrebuje šťastnému, zdravému, naplnenému životu žiť z jedla, byť vyživovaný z hmotnej stravy. Ale toto ľudia nevedia, že je to iba jeden z mnohých následkov, ktorí sa udejú po prechode na túto úžasnú vysokovibračnú energiu. A že tá energia, aspoň za nás, nemá meno. Lebo každé meno je iba obmedzenie a každé slovo je obmedzenie, to je energie. Takže preto aj my často používame energia živa, či a tak ďalej, životná energia. A tie delenia nám prídu cudzie, takže to, čo to je a čo to není, mi stále príde také veľmi obmedzujúce sa o tom baviť. Čo sa týka jedla, táto energia je kompletná sloboda a kompletná výživa. To znamená, keď sme non-stop vyživovaní najvyššou, najčistejšou energiou zdroja, tak máme vždy všade všetko, čo potrebujeme. A zároveň sme kompletne slobodní. Lebo kto a čo nám môže niečo zakázať si užiť? A táto energia pre nás znamená energiu rozširovania, nie obmedzovania. Takže ak máme na niečo chuť a je to dokonale vyrobené z lásky a cítime, že nám to urobí radosť, tak to s láskou ochutnáme a našim telom to prejde. A keď máte program alebo nastavenie vedomia tak, ako napríklad my, tak ako vojde, tak vyjde. Jednoducho v našom tele nič nezostane. A neriešime to. Vieme, že z toho nie sme živí, že naše telo nepotrebuje jedinú jednu živinu. Tým pádom to tak telo má. A je to vážne iba o tom uvedomení si a úrovni vedomia toho, ako, to, ako si to zadáme a ako nepochybujeme. Ako nás tie, ako nás tie programy opäť dole neťahajú. Takže my keď odprogramujeme tie všetky veci, ktorým sme uverili, tie bludy, ktorým nás naučkovali od malička, že potrebujeme mäso, bielkoviny, neviem čo všetko, tak proste potom je to jednoduché. Takže to, čo sa veľakrát deje, je ten veľký reset, čo je ten prvý krok, kde vlastne sa zbavíme tých ilúzií o živote. A druhý krok je to, že si ho potom začneme tvoriť. A to jedlo nie je obmedzenie, ale nepotrebujeme ho, nežijeme s neho a vôbec to nie je ani priorita, ani hodnota. Ja napríklad na práne jedlo vôbec neriešim. To je môj postoj k nemu. Ja na neho nemyslím, neriešim, nepripravujem, nekupujem a keď uvidím niečo úžasné a vidím, že je to z lásky a že to je čistá láska, tak si to proste ochutnám. Niekedy to vypujem, niekedy to prehltnem, ale vždy si to užijem s plným vedomím. A raz sa mi stalo, že som si dala kúsok jedla na práne, nie pri plnom vedomí, bolo to v rýchlosti a v strese, alebo teda v spiechu. A hneď moje telo, hneď sa ozvalo asi hodinovou bolesťou brucha. Ja som to vtedy nemala nejaké ako zdravotné problémy na práne, ale moje telo začalo hneď komunikovať, že moja zlatá nebola si pri plnom vedomí, nebolo to z čistej radosti a lásky. A hneď som vedela, ako keď maminka nám dá facku, keď niečo zle spravíme, že moje telo je tak dokonalé, že mi hneď dalo spätnú väzbu, ale to som to neurobila ani raz.
Takže aj to je tá komunikácia, proste je už niekde úplne inde. Takže to jedlo na prane nie je problém. Nežijeme z neho. Nepotrebujeme ho. A je dokonalý stav byť týždeň, dva, tri, bez kúsku jedla, plne vyživený, zdravý, šťastný, silný, športovať. A potom si s láskou ochutnať hocičo. Najradšej to máme u mojich rodičov. U mojich rodičov proste, keď prídeme raz za mesiac, to je úžasné. Hej. Ale samozrejme, tak ako dáme si väčšinou šťavičku z polievky alebo proste kúsok niečoho úžasného. A keď sme môjmu otcovi, ktorý nám pripravil rezne, lebo si akože myslel, že on v tom má tú lásku, že teda ako fakt, že či náhodou nie sme hladní, ešte nechápal úplne pránu, tak som povedala, že otci, že my som v žiadnom prípade, že to ako, to sa nedá a že proste toto, no nie. Tak on s láskou mi potom doniesol na takom malom tanieriku ten rezen nakrájený na kostičky. Že ako on ešte to nechápal, hej, že on si myslel, že iba ako, že je to menej, že ale že nechápal to celé, takže tá spoločnosť bude ešte nechápavá, hej. Aj keď vás má rada, neodsudzujte ju za to, ona proste v tom jedle vidí tú lásku. Aj moji rodičia, aj veľa československých rodín to tak má, že proste cez jedlo ide láska. A áno, je to tak. Ale my s nej už nie sme živí z tej lásky cez jedlo, hej, lebo my sme živí z lásky, ktorá je všade. To je to, ten základ. Tak. Takže to k jedlu za mňa. Mám, jenom, jestli to můžu sem slyšet? Jo. Jo? A protože Moni, jak jsi mluvila o té volné energii, tak mě tam naběhlo jedno takové jako praktické téma, které jsem řešila já vlastně při přechodu na pránu nebo před přechodem na pránu a řeší to i spousta třeba mých klientů, když si s nimi vlastně povídám o těch možnostech, co vlastně pak to tělo je schopné všechno dělat, protože spousta lidí má strach, že třeba nebudou tak výkonní fyzicky, budou třeba mít méně pozornosti, budou víc unavení, tak jak to třeba někteří znají z půstu, z těch půstovních režimů, ale tam je potřeba si uvědomit, že opravdu ta pránická výživa je úplně něco jiného než ten půst, kdy to tělo vlastně spotřebovává tu svoji vlastní energii a zásoby a pak se tam může stát, že opravdu přijde nějaká hodně velká únava, kdežto a Peťa mi to tady možná i potvrdí, to tělo na té práně funguje úplně jinak a je to prostě jako kdyby to byl nějaký akumulátor, který se vlastně tím cvičením nebo tou fyzickou aktivitou neustále nabíjí. A mně třeba to funguje tak, že když se třeba cítím trošku unavenější, tak paradoxně prostě si jdu zacvičit, zaběhat, cokoliv. Prostě si vezmu těžký činky, zvedám, posiluju a já cítím, jak to tělo opravdu krásně funguje. A je to prostě bez jídla, nepotřebuju si tam dávat žádný, já nevím, doplňky stravy, proteiny, tyhle ty věci. Prostě to funguje samo. Takže myslím si, že tady se hodně vlastně dotýkáme toho, jak když to takhle může fungovat u toho těla, tak to může fungovat úplně prostě všude. Ta volná energie je kolem nás a je jenom prostě otázka času, jak se to naučíme využívat. No, takže to je tak za mě. No, ta volná energie, to je přesně to správné slovo. A verím tomu, že za chvíľku sa to bude dať aj merať nejakým spôsobom. Možno sa to už dá, iba o tom nevieme. A verím tomu, že ako sa merajú kilojouly a kilokalórie, tak táto energia má o mnoho vyššiu hodnotu energetickú. Takže aj preto sa s ňou dejú veci, ktoré môžu byť pre bežného človeka živeného stravou nazývané zázraky, alebo nemožné, ale je to iba preto, že to nie je nejak možno ešte vedecky zdokumentované, možno aj iba sa to ešte nedostalo k verejnosti. Takže týchto tém k voľnej energii je neuveriteľne veľa. A to, čo môžeme urobiť my, presne je využiť ten náš potenciál a tie naše možnosti na postupný, príjemný a bezpečný prechod na túto energiu, ktorú verím, že za chvíľku sa stane bežnou súčasťou komunikácie spoločnosti, tí, ktorí sú pripravení, vedomí, a možno za chvíľočku vážne sa stane prirodzenou súčasťou života
spoločnosti tak, ako kedysi bolo vegetariánstvo, vitariánstvo, jak to bolo kedysi odsudzované. A ľudia si mysleli o tých vegetariánoch, vitariánoch, že akí sú divní a čo nemajú bielkoviny a že proste zomrú určite tak, a tak ďalej. A nejak sa proste prehrmelo cez to a ľudia to začali príjmať a zrazu je to aj vedecky overené, že je to proste zdravé, výživné, v poriadku. Takže aj tá pránická výživa alebo voľná energia, myslím, že za chvíľku bude bežnou súčasťou spoločnosti, aspoň my máme také spätné väzby, že vážne tá spoločnosť, hlavne tuto v Československu, sa neuveriteľne otvára týmto témam, lebo cítia to v poli, vedenie je úplne jasné. Veľa z nás už funguje na úrovni vedomia, aj viac na úrovni kolektívneho vedomia, takže prestupujeme to svoje ego, jak zem zvyšuje vibrácie, tak my ako jej bunky proste samozrejme prirodzene prebiehame súčasťou transformácie. A s tým súvisí vlastne všetko. A to najdôležitejšie je zvyšovanie úrovne vedomia a zvedomovanie procesov, ktoré doteraz boli nevedomé. A to je ten jeden z hlavnou súčasťou tohto procesu. Lebo ako náhle sa stávame viac vedomí a prítomní k tomu, čo sa deje v nás, okolo nás, tak o to viac dokážeme aj tie procesy ovplyvňovať alebo pôsobiť na ne a byť spolu súčasťou tej energie vo vyšších silách, vo vyššej sile. No a s touto úrovňou vedomia alebo zvyšovaním uvedomenosti určitých procesov je úplne prirodzené, keď si začneme uvedomovať, čo to jedlo s nami robí, že si začneme vyberať jemnejšiu stravu, že prestaneme jesť meso, alebo si uvedomujeme, čo to energeticky znamená. Čo to energeticky znamená, keď proste jeme mäso, hej? Alebo teda živočíšne produkty. Keď sme schopní zabiť niečo, čo má v sebe dušu, aby sme si uspokojili chuť, tak sa nemôžeme potom čudovať, že takisto možno existujú určité energie, ktoré žijú aj z našej životnej energie. Hej? Lebo v podstate my to robíme tiež tým zvieratkám, ale to by bolo najdlhšie. Ale to uvedomovanie jednoducho je vo všetkých úrovniach, či vzťahových, či pracovných, energetických. A to jedlo sa prirodzene zjemňuje, až sa stáva duchovnou výživou. To znamená, uvedomujeme si, že sme viac živení jemnohmotnou energiou ako hmotnou, ale všetko to súvisí jedno s druhým, takže preto to jedlo veľmi súvisí s tým vedomím. Jednoducho, keď už to vieš, tak už to nerobíš. Ale dokážeš ovplyvniť alebo pracovať iba s tým, čo poznáš. Takže preto to vedomie pôsobí tak, že si to uvedomím, čo sa deje, viem, čo sa deje a až keď to viem, môžem s tým niečo robiť. Lebo iba to neznámo a nevedomosť nás dokáže najviac ohroziť. Tak to za mňa. Môžem k tomu? Teraz je otázka vlastne, ako vnímaš to, že ti telo chšadne. Čo to znamená? Hej? Vidíš, že fyzicky tomu telu je zlé, že má slabosť, choroby, problémy, alebo iba vidíš v zrkadle, že sa zmenšuje a mení tvar? Oboje? Ne, akože ja som nebolo musel, som zdravý, jak no veď, preto sa pýtam. Ale už moc tenkej a už v tom fyzickém, ako to už se potom kůže byla tenká moc, jo, se tam dostala jako podmyšlila. Jo, prostě už se vnímá, že to tělo není tak vyživený, jak by mělo být, abych se cítil v něm dobře a ono se cítilo. Teraz je otázka, čo vnímáš, že moc tenké, hej? Lebo ja sa snažím dostať k tomu, že je to hodnotenie, ako by to malo byť a ako... Boli, jo. Jasné, je to, jasné, chcel by si, takto, ja to chápem, len viem, že veľa ľudí to má tak, že chcel by som, aby to bolo inak, hej? A to je ten odpor, že ja chcem, aby niečo bolo inak, ako to je, a nenechám procesy tela na telo, lebo to telo je tak dokonalé,
že urobí ti dokonalé telo, ak ho v tom budeš podporovať alebo minimálne mu v tom nebrániť. Preto narážam na to, keď chcem, aby niečo bolo inak, ako to je, je tam odpor. To je tá negatívna energia, ktorá môže blokovať tie procesy toho tela, aby bolo dokonalé. Takže ja sa pýtam iba preto, lebo viem, že veľa ľudí rieši strach na práne aj z chudnutia hlavne. Hej? Nie len ženy, aj muži a tak ďalej. Tí, ktorí sú prirodzene štíhli a idú na pránu, tak je to taká prirodzená prvá obava, že schudnú ešte viac, až to bude nepekné. Ale prvé, čo ich napadne, že to bude nepekné a nepraktické. To, že to telo je dokonale zdravé a že je to pre neho ideálna váha a že nepotrebuje takú hrubú kožu a nepotrebuje podkožný tuk a nepotrebuje strašne veľa proste obalu, ktoré tam má, lebo jednoducho, keď chceme byť živení z duchovnej energie, tak jednoducho naše telo sa kompletne zjemňuje a nebude potrebovať to, čo potrebuje proste fyzicky telo typu drevorúbačaj. Takže to, čo nám ako fakt v tom bráni, je veľakrát náš koncept o tom, ako by naše telo malo vyzerať. Takže preto fakt sa treba ísť do tej hĺbky, čo mi vadí na tom a či to není iba môj odpor voči tomu, že to telo proste si robí dokonalé telo na to, aký životný štýl žiješ. Hej? Lebo napríklad ženy to majú často, že som príliš chudá, už to nevyzerá pekne. Hej? A ženy v tom majú tú hodnotu tej atraktivity, hej? Jak muž sila, tak žena krása. A ak boja sa toho, že budú príliš chudé, až to nebude pekné, tým pádom majú priradenú svoju hodnotu, svoje ego, svoju identitu v kráse. A kráse na základe nejakých médií, ktoré nám povedali, ako by mala krásna žena vyzerať. Ani moc chudá, ani moc takto tučná. Ale čo to je? To není proste kompatibilné s tou energiou. Tam nemá byť žiadne porovnávanie a hodnotenie, lebo procesy tela necháme na telo. Ako náhle tam príde choroba, strádanie, únava a tak ďalej, že reálne nám to proste dáva jasný signál, že to nie je v poriadku, tak vtedy samozrejme presne sa vrátiť opäť do toho stredu a sú veľa týchto podporných vedomých procesov, pomôcok, práca s energiou. A ako Monika hovorila, je úžasné pracovať vedomo, či každý deň, ale proste keď človek cíti na začiatku, že potrebuje vedomo doplňať tú energiu duchovnú, tak áno. Ale tá druhá polovica práce je pracovať so všetkým, čo nám tú energiu odoberá. A na to veľa ľudí zabúda. Lebo jedna vec je napojiť sa na najvyšší zdroj, ale keď mám 90% únik energetický, tak sa môžem napojiť na ten úplne najvyšší zdroj, ale jednoducho budeme 90% odber. Takže, presne tak. Takže ako sa napájame na najvyššie zdroje energie, takisto pracujeme s odbermi energie a únikmi energetickými, s parazitickými systémami, ktoré odpájame, hej, proste vzťahy, všetky deštruktívne programy, čomu veríme, všetky ilúzie, ktoré sme životu uverili, ktoré nám neslúžia, odoberajú nám energiu. Je tam veľa, veľa tém, všetky dohody, sľuby, ktoré máme a neslúžia nám odoberajú energiu. Všetky bývalé vzťahy neukončené, nevyživujúce vzťahy, nepodporujúce prostredie a tam, tak by sme mohli pokračovať do skoro nekonečna. Takže kde je príčina, to každý musí zistiť sám, ale treba si uvedomiť, že táto téma je siahodlhá a nie je to iba o napojení, ale jeden z dôležitých procesov, preto aj ako Monika hovorila, že tí ľudia, ktorí to ide takto, sú väčšinou už predpripravení, že už proste tie témy veľakrát, tie úniky, tie odbery tých energií, deštruktívne programy myslenie, emócie, vzťahy a tak ďalej, tak majú z veľkej časti zacelené. A kto nie, tak toho to čaká pri prechode na pránu. Nedá sa tomu vyhnúť. Keď chce mať vyživené, zacelené telo, tak musíme mať zacelené aj emočné energetické diery a témy s tým spojené. Takže my veľakrát hovoríme, keď majú ľudia strach o to, že príliš schudnú a príliš niečo sa deje s telom, tak sa pýtam, čo je to pre teba príliš. A prečo si myslíš, že budeš škaredá, keď budeš na práne, keď schudneš? Hej? Lebo je to iba koncept mentálny. Keď niekto proste má tú sebahodnotu v tom, že musím vyzerať tak, ako ja som si to zadala, tak to je ego. To je všetko. To telo se stejně samo od sebe nedostane na tu kritickou váhu, kterou prostě ještě potřebuje k tomu životu. Pokud cítíš hodně energie a celkově prostě jsi schopen normálně fungovat,
tak to tělo opravdu tu váhu zastaví v tom bodě, kdy v tu chvíli je to pro něho ideální, ta hmotnost, a pak časem zase může naopak trošičku třeba začít nabírat, jo, takže tam se toho opravdu nebát a zkusit si to, ale jak říkala Ivka, tam je potřeba taky vysledovat ten bod, kdy třeba ta energie potom uniká, kdy se už necítíš tak dobře, tak pak už zase s tím asi spíš zkusit pracovat zase třeba pomocí toho fyzického jídla. No, protože tam je zase znamení, že to tělo to úplně ještě jakoby nadává, ještě nejseš třeba 100% vyživovat z jiných zdrojů, nebo jo, jak se to kdo nazve. Pak jsem to vyřešil, jo, prostě jsem tam přidala jednou denně něco malého a tohle je jako v pohodě, tělo se spravilo a teďka to jako nachází vlastně jakousi rovnováhu. Ale to pro mě jako zajímavý proces vlastně, to je pohledání té rovnováhy a vlastně zároveň s tím mě napadá otázka, nebo je to věc, kterou přemýšlím. Vlastně co, jestli se to dá říct, obecně asi nedá, pro každého jako to bude něco jiného. A že bych skvěle řekl, že vlastně ten způsob toho jako přechodu je takový jako, vlastně mě to třeba vykoplo do brutální nerovnováhy, což je logický, vlastně čištění je jakási jako nerovnováha, která je vlastně přístupeň pro nacházení jako nové rovnováhy, což je bezva, ale to je vlastně všechno přemýšlím, taky jsem takový jako přirozenější, prostě tak, jak už jsem vegetarián dlouho, nějaký let, tak jsem vegan, tak jenom přidávy, tak prostě a takhle pozvolněji vlastně přejít, než jako ty lidi tím přechodem prostě vykopnout jako do té nerovnováhy. A tím neříkám, že to je špatně, jenom prostě, že vlastně jsou tady tyhle ty možnosti, takže vlastně je možná zajímavý se o tom jako bavit, jako co pro koho z nás je venkou. Musí se vykopnout do nerovnováhy a hledat, anebo prostě postupně takhle. Přesně, ono prostě těch cest je tolik, kolik těch lidí, kteří zkouší přechod na pránu, že jo. A přesně jak říkáš, tady trošku jakoby třeba já cítím tam ty koncepty, jo, teď jakoby přejít tím, že se přejde pozvolna přes nějaké, já nevím, vegetariánství, frutariánství, šťávy, něco takového, ale ty přece dopředu nevíš, jak na to tvoje tělo bude reagovat, jo, zase dát si tam tady ten koncept a teď si říct, teď půl roku budu jíst jenom prostě živou stravou, pak půl roku budu na šťávách, taky se to úplně takhle nedá dělat, jo, ale samozřejmě pro někoho to může být úplně super, protože už to třeba vyzkoušel, ví, že šťávy jako prostě bezvadný, někomu šťávy nedělají dobře, jo, třeba trávení, nebo se cítí, že je mu furt zima, vegetariánství obecně, tam bývá hodně problém právě s tím, že ti lidé ztrácejí vlastně teplo, nedokážou se pořádně zahřát, jo, takže to taky není pro každého, ale já tam spíš, mě tam trošku, jakoby, jak to popisuješ, chybí takový to, prostě nechám to úplně prostě volně a uvidím, co se bude dít. A když se v tom nebudu cítit komfortně, už jenom kvůli tomu, že třeba to moje tělo vypadá prostě tak, že mi v tom není dobře, jo, to může být docela jako zásadní důvod se vrátit k jídlu, jo, to se prostě nedá vůbec celé to podceňovat, ta vizuální stránka, nebo když potkáváte lidi, oni se vás ptají, hele, ty jsi na nějakém léčení, jsi nemocný a tohle, co se ti stalo, jo, tak to jsou věci, které jsou dost nepříjemné třeba a ne každý se s tím dokáže vyrovnat, takže si řekne prostě kašlu na lidi a budu prostě pokračovat dál, jako uvidím, jo. Takže tam je potřeba taky to jako nechat, tak když se mi to tělo prostě nebude zdát úplně v pořádku, nebo jo, tak se prostě zase jako vracím na chvilku k jídlu, nic se neděje vůbec, jo, a pak to zase přijde samo. A pak třeba to tělo zase nezhodí tolik, jo, pak třeba zhodí trošku míň, pak už se to může jakoby vyrovnávat k tvé vlastní spokojenosti. A já jenom třeba nám Andrej Monfort třeba na přechodu radil, ať si klidně napíšeme ideální váhu naši, kterou jako vymyslí hlava, a dáme si to pod polštář. A pak to tělo, že je schopno se k té naší vysněné váze třeba přiblížit, jo, ale nesmí to být nějaký úplně extrémní zase čísla, ale já si vzpomínám, že tenkrát já jsem vážila nějakých třeba 56, 57, dala jsem si tam 62 pod ten polštář a já jsem opravdu asi za dva měsíce těch 62 měla. No jo, ale teďka za těch 5 let mám zpátky těch 57, protože to tělo mi zase dává najevo, že prostě, že jako to bylo moc. Jo, tak prostě takhle to může fungovat. Že když ta hlava to vymyslí, tak to tělo stejně řekne, tak jo, tak chvilku ti to tam nechám a pak už zase. Ja len taký malý dodatok, mám tiež pár takýchto skúseností, ale čo je veľmi dôležité a robím často aj prednášky a snažím sa v ľuďoch vzbudiť dôveru vo svoje telo.
Pretože každá jedna bunka v našom tele je o mnoho inteligentnejšia ako naša hlava. Verte tomu telu. Ono proste vie a počúva. A rozprávajte sa s tým telom. Ako niekedy sa na mňa pozerajú, akože, či som v poriadku, ale je to ono, či sa rozprávate na hlas alebo v kľude, ale jednoducho tomu telu povedzte, čo chcete. Tá bunka vás vníma, ona vás cíti, ona vás počuje, je vo vás. A jednoducho jej len povedzte, čo chcete. Ja som mala tiež takýto zážitok. Tí, čo boli u Peťa, tak ho poznajú. A tí, čo tam neboli, tak môžem to teraz zdieľať. Že bola som na ich prechode, celkom sa mi to podarilo, celkom to bolo v pohode. A dva týždne na to, alebo teda ja som sama začala prechádzať a potom som to mohla zdieľať. Zomrela mi švagrina a išla som na pohreb a bola som si vedomá, že tam bude celá rodina, tam budú všetci. A ja im budem vysvetľovať, že nie jem, akože budem tam robiť cirkus, že proste ja toto nie. Tak som svojmu telu vysvetlila, proste povedala som mu, že čo sa stalo, že budem na kare a že tam nebudem robiť cirkus, že sa jednoducho najem. A ja som na tom kare zjedla všetko, čo mi dali. Proste predjedlo, polievku, druhé jedlo, koláč, kávu, na komplet. Absolútne nič mi nebolo. Nebolelo ma brucho, absolútne žiadna ťažoba. Večer som si lahla, v pohode som sa vyspala, za 3 hodiny som bola svieža, išla som na toaletu a tým to skončilo. Proste povedzte to tomu telu, čo od neho chcete. Nemyslíte si, že ste blázon, že sa rozprávate sami so sebou. Každá jedna bunka vás vníma. A je to úplne vo všetkom. Úplne vo všetkom. Či niečo skúsite, alebo nie, alebo informujte ho o tom. Vám sa to zdá možno také neprirodzené, ale to telo vás vníma a urobí presne to, čo mu poviete a časom prídete na to, či to bolo dobré alebo nie. Ešte možno k tomu dodám, že súhlasím s značkou. A ak to nefunguje, lebo aj to, ako keď si to človek zažije, ono toto funguje, keď už to máte tie procesy zvedomené. Ale ten úvod môže byť taký, že ako niektoré afirmácie a tak ďalej, jednoducho to programovanie podvedomé, programovanie buniek, programovanie DNA a tak ďalej, bunečná pamäť je široká téma. Takže ak to nefunguje, je to zistíte veľmi rýchlo, tak tam môžu byť blokujúce programy alebo energie, presvedčenia, ilúzie na možno asi najhlbších nevedomých úrovniach. Takže ak tam budete cítiť nejaký rozpor, odpor, nepríjemnú emóciu, napätie, alebo že to nefunguje, to programovanie, tak treba hľadať potom tie príčiny, že či tam neverím náhodou niečomu, čo to blokuje. Ale tiež toto sú procesy, ktoré už aspoň u nás to už nie sú úplne vedomé, racionálne, terapeutické procesy, ako ktoré som robila pred 10-5 rokmi, kde mám problém a idem témou tam do toho a vyriešime, nájdeme príčinu, stave hypnozy alebo podvedomia a tak ďalej. Ale proste necháme to na tú energiu zdroja. A necháme to na tú našu intuíciu. Zadáme, ideme do toho napojenia, najviac ako môžeme vnímať, a vtedy hľadáme odpovedi, ale nie z úrovni, že ja chcem niečo vyriešiť, ja chcem vyriešiť problém tela. Ja nič nechcem. Ja všetko mám. Ja proste som šťastná, napojená, dokonala, vyživená. Ale môžem zadať tému na ďalší projekt, na riešenie. A už iba vnímať. Takže čím viac je tam toho tlaku, čím viac je tej analytickej mysle, lebo aj v terapeutických procesoch môže byť veľa analytickej, racionálnej mysli, ktorá nás dokáže obmedziť vo vnímaní potom tých jasných signálov riešenia. Neviem, či to som dobre vysvetlila, ale ak to nefunguje,
toto programovanie tela, lebo verím, že väčšine z nás to funguje, ale možno aj tí, ktorí pozerajú, tak treba hľadať príčinu, čomu verím, čo ma obmedzuje, aké sú tie témy, ktorým verím, ktoré sú opačné, ako napríklad nedôvera k svojmu telu. Téma číslo 1. Sebaláska, sebaúcta, sebaprijatie na všetkých úrovniach, nie iba fyzickej. Fyzická sebaláska je iba tá najhrubšia vrstva sebalásky. Takže tam, keď jednoducho mám odpor voči telu, nedôveru voči telu, nepochopenie k telu, neuvedomenia si, čomu vlastne robím, hej, keď do seba dávam tie veci, alebo som v nevyživujúcom prostredí. Tam tie témy sú mnohobšie, takže ak to nefunguje, treba sa pozrieť na tie príčiny. Prečo? To teďka trošku rozbrú, aby, kdyby jenom hledal, tak aby pak něco našel taky, ale ten člověk. Čak je to s těma houbama. Čo sa nájde? Čo sa má nájde, to sa nájde. Můžu teda já, protože já asi teda budu ten případ, co hledám už dlouho. Já jsem už asi 3 roky po sobě přicházela na pránu. Byla jsem i u vás, Moni, nevím, jestli si vzpomínáte 2 roky zpátky, to je jedno. A letos prvé jsem si v létě řekla, že teda přicházet nebudu a že to nechám být. Protože když jsem úplně náhodou viděla první video s Montfortem, s váma, se všema, samozřejmě různá videa, tak jsem cítila, že prostě to je boje. A tak jsem tlačila na pilu a tak jsem se o to snažila, že prostě něco mě tam nechtělo pustit. A letos poprvé jsem si teda řekla, že nebudu přicházet opět, že to nechám být. A měla jsem i takové pochybnosti, jestli třeba nemluvilo to, jste asi říkala, věc na to ego, když jsem ty videa viděla. Ale třeba moje mamka, která vůbec neví vůbec nic o práně, mi asi v loni nebo někdy řekla, když mluvila o její vnučce, že ona je stejná jako já, když jsem byla malá, že jenom lítá, vůbec nejí, nespí a má hrozně moc energie. A já jsem si v tu chvíli jako vzpomněla. Třeba to zatížit, nebo na to uletí. Nějaký ten kolíček tam někdo, jestli máte nějaký hřebík, tak já ho tam napušu, ale tam na některých nožičkách prostě nebyly ty ukotvení do země, tam je, takže to odlítne. Tam je to v tom vaku. A já jsem si vlastně v tu chvíli uvědomila, že už jsem na práně kdysi byla. Mám to tam na tous, nebo? Ale že je to pro mě přes nějaký důvody prostě těžký se tam dostat zpátky. Takže teď to nechávám být a čekám, až se něco stane. Takže tady není otázka, to je spíš jenom, že je si spousta lidí, kteří cítí, že to jejich cesta, ale nejde jim to jako takhle chce třeba jako vám, aniž byste o to se snažili nebo pro to něco víc dělali. Ale třeba jako určitě nelehce, ale předem jste netušil, že vás to potká, nebo... To ne vůbec. Že tomu já vnímám to, že když člověk jede vlastně na kurz, když jede na setkání s těmi lidmi, tak tam má mít přesně ten přístup, jak říkáš teďka ty, že vlastně nechat to úplně být a nechat to jenom působit, bez úsilí. Ať už je to doma, lepší je ve skupině úžasných lidí, kteří tam jsou taky proto. S lidmi, kteří už napravně jsou, je to o informací, nebo něco, oni si to řeknou. Ale ten krásný přístup, jaký teďka v tom máš, že vlastně neusilovat a nechat to být, je úžasná jeden krok. A myslím si, že druhý krok, který může obrovsky pomoct, je být se skupinou stejně naladěných lidí nějakou určitou dobu. A pak to bude úplně ono. A nechat to zas dojít jenom tam, kam je to možné, kam to tělo to pustí, a neplatnám se do toho, nemít žádné cíle, žádné očekávání a přijmout to, kam tě to dovede pro tu danou chvíli, pro těch pár dní. A ono se to pořád stejně posunuje a pracuje a můžeš to vlastně, mě nejvíc uklidnilo, když jsem zjistil, já jsem měl samozřejmě strach z neúspěchu, že se to nepovede. To nás hodně tíží, ale když jsem si uvědomil vlastně, že je to 21 dní, pokud se to má povést ještě podle Montforta a že vlastně to můžu dělat každý měsíc a že mám spoustu let před sebou, tak najednou ten tlak tam úplně nebyl. Jo? Že vlastně ta zodpovědnost, vlastně, teď já to můžu dělat furt, tam byl obrovský tlak pro mě, když Montfort říkal, že 2 až 3 roky se člověk musí připravovat, ale že on potom ho mu nezaručí, že ho převede, tak to jsem si říkal, tak to se nevyplatí. Ale když jsem pak četl, že stačí 21 dní na to, aby člověk to mohl zkusit, a to už taky není pravda, fakt stačí 1 hodina a může se to povést. A nemusí se to fakt ani za těch 21. Tak ten čas už nehraje roli a vlastně já jsem ve stádiu
toho otevření se tomu ani nepokusu vlastně neustále už. A pak už jako to nemusím vůbec řešit nějaký den, dva, týden. Jenom si můžu vlastně nastavit, s kým to budu trávit. Jo? A to je taky velmi důležité. Na jakém místě, v jakém rozpoložení. Takže tady vede ještě velká cesta stíkat se. Teď si tady úplně nejsprávněji na celém světě asi. A děláš to, co máš. Úplně úžasné. Takže to je přesně ono. Tak děkuju. To bylo dobrý, Peťo. To já ne. Myslím, že potlet takhle bylo zem. Ak môžem ešte teda k tomu, je to vážne veľmi zaujímavá téma, lebo veľa ľuďom sa otvárajú prirodzené schopnosti, ktoré môžu vnímať ako nadprirodzené, ale to sú prirodzené schopnosti náš ľudských bytostí. A tieto zabudnuté schopnosti sa otvárajú a jedna z nich môže byť aj to liečiteľstvo alebo samoregenerácia zrýchlená. A samoregenerácia zrýchlená je úplne prirodzená s touto energiou a súvisí to fakt s veľa vecami. Jednou z toho základnou je, že naše telo je schopné dokonalej samoregenerácie, ale tie odbery energií ako trávenie, myslenie, emócie, ktoré sú asi najväčšie v bežnom stave vedomia, nám bráňa k tej samoregenerácii. Ale je ešte jedna zaujímavá téma, ktorá tiež u každého každý ju vníma inak, a to je vlastne energetické liečenie na práne. A každý má svoju úlohu, poslanie a schopnosti, ktoré sú pridelené v tejto inkarnácii, úlohách a etapách svojho vývoja. Každá z nás, alebo všetci z nás, majú špeciálnu frekvenciu a môžu to niekto nazývať ako typy duši, alebo energetické naladenie. Niekto má liečiteľskú schopnosť, niekto je jasno vidný, niekto je na jasnocit a tak ďalej. Telepatiu, hej? Áno. Nie každý má dar toho všetkého, ale na prane sa prirodzene otvárajú tieto schopnosti. Každý to má inak. Podľa toho, ako je nastavený, ako to má úlohy, tak také bude plniť. A nemôžeme očakávať, že všetci budú mať liečiteľské schopnosti, keď to jednoducho v tom type tej duše jednoducho nie je. Niekto má pomáhať zvieratám, niekto má čistiť priestory a tak ďalej. Takže každý má tú svoju dušu nastavenú aj s úlohami, aj s prirodzenými schopnosťami, tomu patriacemu. A jediné, čo k tomu, k tej aktivácii treba, je zámer. Samozrejme, nejaké vedomosti sú super, ale keď sa jednoducho typ človeka alebo bytosti učí nejakú mágiu alebo niečo energetické a nie je to pre jej dušu prirodzené, tak to jednoducho nebude fungovať. Ale môže. Ne? My môžeme všetko sa učiť a skúšať, ale na základe toho si aj vyberáme. K tomu energetickému liečeniu. Ja s tým mám veľa, veľa zážitkov, že som to robila 40 rokov dozadu, začala som tiež energeticky liečiť. Ale momentálne nám to funguje tak, že neliečíme nikoho, alebo to proste takto necítime v tomto období, ale snažíme sa, aby každý pochopil, že má napojenie na zdroj. A to otvoríme a s tým zdrojom každý vie potom pracovať ďalej sám. Aby každý z nás vlastne zistil, že tie schopnosti má v sebe a najlepšia, najjednoduchšia cesta je to jednoducho v sebe otvoriť do tej miery, aby bol každý plne vedomý a schopný si svoje telo a vlastne celý svoj život naladiť a nastaviť sám. A samozrejme v akutných prípadoch vieme pomôcť energeticky, hej, keď je nejaký úraz alebo niečo nutné, ale čím ďalej menej my zasahujeme do energií druhých ľudí a nie je to vôbec našim cieľom. A preto to, naša cesta je tá, že každému ukazujeme, že to všetko, celý ten zdroj má v sebe a vie si ho aktivovať a liečiť sa sám. Takže to iba k tomu, ale takisto je to iba proces. A takisto viem, že keď fakt niekto má akutné problémy, tak samozrejme, že sa dá zasiahnuť. Ale nemalo by to byť, aspoň teda z našej strany, to nebolo energeticky dlhodobo efektívne. Tak by som to nazval.
Přesně tak. Mě teďka, třeba když jsem teď měla jednu paní na léčení, tak ona mi řekla nádhernou věc, která si myslím, že úplně tohle jakoby popisuje, že u toho léčení cítila právě to, jakoby to hlavou vlastně pochopila v tu chvíli, že to tělo má ty samoléčebné schopnosti, že je má velmi silné a že ona akorát tomu nesmí bránit tou hlavou. Jo, to bylo úplně úžasné, tam vlastně přišlo tady to uvědomění a ona vlastně od té doby říkala, já už se cítím naprosto kompetentní k tomu, abych tomu léčení prostě nebránila a ono se to bude dít samo. Jo, a já už žádnou jakoby intervenci zvenku nepotřebuju a už to bude krásně probíhat, takže to je asi ono. Chceme, aby klienti postupně odpadávali od nás. To si tak pěkně povedala, ale my vás všetkých máme radi. Radi se s vami stretáváme, ale takto, hej. Myslím, že všetci, čo majú to poslanie, hej, toto není povolanie, toto není nič, na čom sa dá nejak zarobiť, alebo proste niečím, to sa nedá proste. My budeme radi, ak nebudeme mať čo robiť, hej. Tiež by sme mali fakt všetci z nás tu, myslím, radi dovolenku a už proste riešili svoje, ale ešte teda, samozrejme si pomáhame v tom procese prechodu, kým sa staneme všetci kompletne slobodnými a vyživenými, taký, akým budeme za chvíľu všetci v zlatom veku sa to deje. Takže ešte tu pomáhajú tí, ktorí majú, a každý z nás má tu nejakú úlohu v tomto procese, my možno osvetľovať tieto témy. A takisto by sme boli radi, keby už sme mali pokoj. Ale nie, nás to baví, tak by sme to nerobili. Ale krásne si to povedala. Ani kurz, ani nejak inak, proste to je setkání. Je to o setkání, o ten energii, ktorá prichádza mezi nás. Takže tak. A je to pekné. Bože, asi je, ako ja nevidím, že by sme měli něco pracovat. Hned mě to jako přišlo, že já ještě nevím, co tu hodinu, co máme vyčleněnou, budeme dělat a třeba, když to budete chtít dělat s náma, ale zase jde jenom o to se potkat. A to je úplně jedno, co se bude dělat. Ale je to o to v té energii, o nic jiného a to přijde. Já to vím, že to přijde, budu věnčit psa, možná se chvilku lehnu, ty energie normálně na mě tady obrovsky jedou. A vůbec neřeším, co těm lidem večer ukážeme, nebo ukážeme, jak cvičíme, nebo předáme, ale prostě vím, že to bude dobře. Ano. A tak podobně to máme i na pobytoch, ale nie, tam to máme akože niečo, čo už teda zaraďujeme v určitých obdobiach, cítime, máme jasné vedenie, čo máme robiť ráno, večer a tak ďalej, ale vždy to prispôsobujeme aktuálnej skupine tu a teraz a to je najviac. Proste, čo sa dá dať v tom procese. Takže máme hodinku stretnutí a máte sa na čo tešiť určite.